přátelé, já vás zdravím. Tohle je taková hospoda. No, hospoda. Je to asi hospoda, ale nemají tady žádný hospodský jídla klasický. Chtěl jsem si dát něco s knedlíkem. Nemají. Jmenuje se to Žíznivý kozel. A v tom pivu nemám kozla, protože já kozla fakt nemám rád. Ale oni tady měli ještě volbu sládku nefiltrovanou Plzeň. Ale jak jsem koukal, oni nejsou prostě plzeňská hospoda, ale spíš taková kozlovna. Takže nemají sklo od Plzně, no. Takže volbu sládku mám, ale jako Plzeň nefiltrovanou, ale nemám to ve správném skle. Vidíte, mám to tady s tím uchem. Je to klasický sklo na kozla, kterýho, jak říkám, bych si neobjednal. No, to je ode mě asi všechno. Tak se mějte krásně, lidi, a čau.